Poveze se pouze jeden hasič, který bude dělat poctivě sirénu. A zbylí tři ho povezou na koleč. Takhle máte kluci. Ne, nezby, já už jsem jeden rok. Vlastně dva. Máme hodně. Mají skákat dva a každý má tři pokusy. Máme teda už cíl. Jo. Tak věš vlastně. Vy neumíte, kluci, hoří houkat. Hoří, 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 hoří. Ano? Ještě tam se jiný píšou cestu, jo? Ještě ne, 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 ještě to je řidič. Prostě zatáč! Dělej, zlasta! To je Ondro, vento. Dělejte! Jednou! A jeď! Jo, musíš skončit to mílo, jo? No to jo, to mi neřekli. Netočit! Hlavní lovec pan Pají. Ať vytáhneš ty správný. Tam botu. O, dělej, Jirko. Zastavte mě! Zastavte mě, Jo! Tak, holky. Maruško, chceš povolit? Ne. Chceš vytáhnout? Sedněte si, holky, sedněte si. Holky, sedněte si, pusťte to dá. Tak jo, připravit, pozor, teď! Cíl, ta čára! Připravit, pozor, start! Hey!
město, no já nevím, si ženy, dívky z Rudné. A první místo, nejvzdálenější účastníci z Karlštejna. Děkujeme.